Ahoj a krásný den všem, kteří sledují náš pořad Olympia Fashion TV. Dnes to bude tak trochu smyslný a svůdný díl. Na své si přijdou nejenom dámy, ale hlavně pánové. A víte proč? Protože to bude o spodním prádle. Dámy, zkuste někdy místo klasické podprsenky vyzkoušet živutkový top. Uvidíte, že vy sami se budete i hned cítit smyslnější. Vhodná velikost spodního prádla je základ každého slušivého outfitu. Pokud si se správnou velikostí neumíte poradit sami, navštivte internetové stránky obchodu Triola. Najdete tam poradnu i online kalkulátor velikostí. Pokud si potřebujete dodat sebevědomí, jelikož vás trápí menší prsa z košíčky A či B, nemusíte nutně na plastickou operaci. Vyberte si nějakou z mnoha krásných push-up podprsenek, které vám New Yorker nabízí. Udělejte si s partnerem romantický večer a oblečte si krásnou tylovou košilku s vystuženou podprsenkou. Tomu se přeci nedá odolat. Abychom se líbili jiným, musíme se především líbit sami sobě. Nenoste podvazkové pásy či punčucháče při výjimečných situacích, oblečte si je například i běžně počaty. Tak já myslím, že nejenom pánské oko bylo potěšeno, líbilo se vám. Pokud ano, máte možná nějaký tajný tip na dárek pro vaši dámu? A nebo dámy, potěšte svého partnera. Doražte do Olympia Teplice, kupte nějaký pěkný dárek. A my se těšíme příště. Ahoj.